Letošní hody v Prušankách jsou jiné a přece stejné. Minulé léta byly poznamenané obrovskou nejistotou, zda se hody konat budou nebo nebudou. Bylo vidět, že pod zeleným byla spousta diváků a hlavně krojovaných, kteří se upřímně těšili, že můžou ukázat své kroje a tradice. My jsme s kamerou zavítali v době, kdy se sjížděli přes polní chasy a hned jsme vyspovídali Stárka a Stárku, jak vypadají hody v Prušankách. Dneska je neděla, my tady máme třídenní hody, vlastně v nedělu máme, že jezdí přes polní klasicky, v 7 je pak solo, pak se jde na večeru večer a zítra máme domácí. My tady máme takový trošku unikát, že máme pasování, nevím, jestli o tom něco víte, ale tak pasování máte, že my tady vlastně, když dojde někdo nový do chasy, tak je to kaštan a vlastně, když už si odchodí, dejme tomu, do toho prvního roku, pomáhá na horech a tak, tak je podpíř, pak je pír, pak je nadpíř a pak je starý pes. Vlastně a vždycky se pasuje tak, že z každé hodnosti dostane 3 rany navíc, vlastně kopištěm. To máte vařečku na vaření guláše, když to tak vezmete, když to tak řeknu velkou. Takže vlastně a starý pes má taky unikát, starý pes už má 12 ran, zatímco z kaštánka na podpíře má 3 a starý pes má 12 a tomu se ještě na trénky jenom poleje zadek sedmičku a dává se mu 12 teda. A v úterý máme pak, že holky jdou za kluky prostě a kluci dělají scénky nebo se převlečou taky za holky a taková klasika. Já se zeptám, on nám popsal vlastně nějakým způsobem přijímání nových kluků. Je nějaké takové pasování u holek? Jako měli jsme v plánu jeden rok, že bychom něco takového udělali, ale nakonec jsme nějak z toho vzešlo a není to. Jak jste mohli slyšet, Radim Tesařík nám tak barvitě popsal místní zvyk, že ho pro vás příští rok určitě natočíme. Mezitím, co jsme si povídali, přijeli první přespolní a předvedli svůj zpěv a verbuňk. Radim Tesařík nám popsal hody pohledem Stárka. Ale jak tyto 3 dny hodů vidí Stárka Natálie Mrlíková? Druhým rokem se šlo průvod šel i pro Stárky, takže je to takové ještě tady zatím novinka, ale nevíme, jestli to budeme dodržovat zatím každý rok, že jsme vždycky dali klukám kloboučky a teda jako tancovalo se před barákem klasicky a pak se šlo teda na obecní úřad a do požehnání a zpátky sem. Je nějaký rozdíl vlastně v hodech tady a třeba okolo vás? Tak já si myslím, že na Podluží je to všecko docela dopodobná, ale jako každý má tu svou formu těch hodů a záleží to na té chasi, jak si to zařídí a tak. Jestli můžu já něco dodat, tak třeba oproti Hanáckému Slovácku, tak u nás se píše na máju, u nich se nepíše. To je takový věc, co vás hned do očí trkne. Co pro vás ten kroj znamená? Tak samozřejmě je to i o té tradici, ale jako to má asi tak každý, ale myslím si, že důležité je na tom mají ti lidé, že když by nebylo třeba těch lidí, tak mi to ani tak asi netáhne, jak, že je to prostě pro mě takovej ten, že se třeba těším tady na ty lidi, které nepotkávám přes rok, ale nahodě se s nima vždycky vidím, tak je to takové pěkné, no. Já se třeba přiznám, že třeba do 14, tak mě to vůbec nelákalo, ale pak prostě ta parta nějak, co je, a jako pohltilo mě to celkově. Baví mě to, jezdím na všechny hody, co můžu, co mám čas, na plesy, všechno objíždím a mám to fakt rád třeba. Takže hodně, hlavně seznámíte se se spoustou lidí prostě, se skvělýma lidma a je to super, zábava. Nedá mi to, abych se nezeptal, jaká je chasa v Prušankách? Tak super, ne? Já myslím, že taky super, jakože všichni dobrá parta jsme tu, snažíme se, máme myslím, že každý rok pěkné zelené a tak a chodí nás tu hlavně dost, chodí nás tu dost, udržujeme tu tradici, tak za to jsem rád. Kdo vám tady dneska hraje? Dneska hraje tu Faranga. Jak máte vysokou máj?
Mája a i s tím, co je v zemi, měla 7,30, tak teď má tak 35 metrů. Mája je tedy dostatečně vysoká a přes polním chasám dává z dálky vidět, kam mají přijet. Tam už na ně čekají krojovaní, aby si spolu zatancovali, pobavili se a navázali nové přátelství.